Łukasz, jak umiesz biegać? Jak umiesz biegać? Tak, ale ty umiesz biegać? Łukasz! No teda ani rogi není, ještě týden. A už bude běhat jako srnka. Jako srnka. Jako srnka. No, pojďte. Jdeme dozadu. Drž se. Otočíme to, autíčko, tak. A teď ukáž, jak umíš běhat. No, ukáž. Jej! Teda! Cíkulka je to! Cíkulka! A dozadu? Dozadu umíš taky. Ježiš, ty si takhle přejdeš na druhou stranu. Ty jsi mazaná. No páni, to není možný. To snad není možný ani. Nabereme ořech a jdeme zpátky. Už tam šprajcí. Už nebudeme běhat, jdeme rozházet jabka. Co to bylo? Zase budeme běhat. Podívejme se na to. Jak ta princezna umí běhat. Ty jsi šikovná. Jdeš za mnou? Herečka. Herečka je to. Brum brum to dělá. Brum brum. Brum. Brum brum. Tak na to, že je kočička nemocná a má zelené sople a je unavená, kotačí jako ďábel. Jako ďábel! No, zasekli jsme se.
na to jdeš rozumem a ne silou. Haha, už se to veze. Nakonec, vidíme počítač.